Když jsem poslouchal příběh pro děti, tak jsem si vzpomněl na spoustu příkazů a zákazů od rodičů, který jsme nerespektovali, a protože existují Murphyho zákony, tak vždycky, když je to důležité, tak se to podělá a díky Pánu Bohu, že přežíváme a žijeme. Měl jsem takovou zkušenost, když jsem jezdil na kole, neměl jsem ještě 10 roků a rodiče mi říkali, nejezdí na silnici. A já jsem měl tu smůlu, že se to rodiče dověděli, protože mi málem přijel autobus. A ten řidič se znal s tatínkem velice dobře, tak to mělo ty důsledky, že jsem si to pamatoval hodně dlouho. Já bych spolu s vámi chtěl otevřít Boží slovo, ale věnovat se jednomu příběhu z Nového zákona. Ale pro takovou ilustraci bych vám teď přečetl text z první královské 21. kapitoly a tam budu číst od prvního verše. Chtěl jsem to převyprávět, ale protože to je opravdu dobře napsaný, tak to radši přečtu. Palác později došlo k následující události. Palác samarského krále Achaba v Izraelu sousedil s vinicí jistého Nábota izraelského. Achab Nábota přemlouval, dej mi tu svou vinici, udělám si z ní zelinářskou zahradu, vždyť sousedí s mým palácem, dám ti místo ní jinou vinici, lepší, nebo jestli chceš, zaplatím ti její cenu ve stříbře. Nábot ale Achabovi odpověděl, Hospodin mě chraň, nemůžu ti dát své otcovské dědictví. Achab se vrátil domů mrzutý a nevrlý, protože mu Nábot izraelský řekl, své otcovské dědictví ti nedám. Lehl si do postele, otočil se ke zdi a nechtěl ani jíst. Když za ním přišla jeho žena Jezábel, ptala se ho, cože jsi tak mrzutý, ani si nic nesnědl. Vyprávěli tedy, ale mluvil jsem s Nábotem izraelským, říká mu, prodej mi svou vinici za stříbro, anebo jestli chceš, dám ti za ní jinou. Jenže on na to, svou vinici ti nedám. Jeho žena Jezábel mu řekla, no tak si přece král Izraele, vstaň, něco sněz a rozvesel se a já ti tu vinici Nábota izraelského obstarám. Potom napsala dopisy Achabovým jménem, zapečetila jeho pečetí a rozeslala je stařešinům a urozeným mužům ve městě, kde Nábot bydlel, a v těch dopisech psala, vyhlaste půst a posaďte Nábota do čela lidu. Naproti němu posaďte nějaké dva ničemi, ať dosvědčí, že zlořečil Bohu i králi, pak ho vyveďte a ukamenujte k smrti. Stalo se přesně to, co Jezábel naplánovala, Achab umřel, teda Nábot umřel a Achab zabral jeho vinici. Já chci spolu s vámi ale číst jiný příběh, který dokresluje vlastně, co se odehrálo. V Lukášově evangelium v 15. kapitole Ježíš vypráví podobenství. A budu číst Lukáš 15, od 1. po 3. verš a pak budu pokračovat od 11. verše. Všichni výběrčí daní a hříšníci ho chodili poslouchat. Farizeové a znalci písma si ale stěžovali. On přijímá hříšníky a jí s nimi. Vyprávěl jim tedy toto podobenství. Jeden člověk měl dva syny. Ten mladší řekl otci, otče, dej mi díl majetku, který mi náleží. A tak jim rozdělil své jmění. A za pár dní mladší syn všechno prodal a odešel do daleké země, kde svůj majetek promrhal rozmařilým způsobem života. Když všechno utratil, nastal v té zemi velký hlad a on začal trpět nouzí. Později se uchylil u jednoho občana té země a ten ho poslal na pole pást prasata. Toužil se najíst aspoň lusku, které žrala ta prasata, ale nedostával ani to.
Nakonec přišel k sobě, řekl si, kolik nádeníků má u mého otce jídla na zbyt a já tu umírám hlady. Vstanu, půjdu k otci a řeknu mu, otče, zhřešil jsem proti nebi i proti tobě. Už si nezasloužím být považován za tvého syna. Udělej mě jedním z tvých nádeníků. A tak vstal a vydal se ke svému otci. Otec ho spatřil už z veliké dálky. Pohnut soucitem, přiběhl, padl mu kolem krku a zasypal ho polibky. Otče, řekl syn, zhřešil jsem proti nebi i proti tobě, už si nezasloužím být považován za tvého syna. Otec však nařídil svým služebníkům, přineste nejlepší šaty a oblečte ho, navlékněte mu prsten a obujte ho. Přiveďte vykrmené tele a porazte je. Jezme a oslavujme, neboť tento můj syn byl mrtev a ožil, byl ztracen a je nalezen. A tak začali oslavovat. Starší syn byl zatím na poli. Když se blížil domů a uslyšel hudbu a tanec, zavolal si jednoho ze služebníků a ptal se, co to má být? Ten mu řekl, přišel tvůj bratr, tvůj otec porazil tučné tele, že ho má zpátky živého a zdravého. Ale on se rozhněval a ani nechtěl jít dovnitř. Když za ním vyšel jeho otec a prosil ho, odpověděl mu, podívej se, kolik let ti sloužím. Nikdy jsem nezanedbal jediný tvůj příkaz, ale ty jsi mi nikdy nedal ani kůzle, abych se poveselil s přáteli. Když ale přišel tenhle tvůj syn, který prožral tvůj majetek s děvkami, porazil si pro něj vykrmené tele. Synku, řekl mu otec, ty jsi stále se mnou a všechno, co mám, je tvé. Ale oslavovat a radovat se bylo na místě, neboť tento tvůj bratr byl mrtev a ožil, byl ztracen a je nalezen. Bratři a sestry, ten příběh začíná jako pohádka. Byl jeden člověk a měl dva syny. Ale už druhá věta nás z pohádky vtahuje do syrové reality. A tento týden jsem navštívil asi 5 domovů seniorů, protože to mám v popisu práce a musím jezdit a komunikovat. A když se bavíte s těmi řediteli a s těmi sociálními pracovníky, tak zjistíte, kolik lidí chodí na návštěvu za svými rodiči jenom proto, chodí v den, kdy mají důchod, že? Aby dostali nějaké peníze. Ta realita syrová byla v tom, že mladší syn se domáhá majetku. Možná, kdybychom ho chtěli aspoň trochu obhájit, toho mladšího syna, tak nechtěl víc, než mu patří. Nechtěl to, co měl třeba ten jeho bratr, chtěl to, co mu patří. Chce jenom ten svůj díl, tedy co má zdědit jednou a co mu připadne, až otec zemře. Háček je ale v tom, že otec dosud žije. A tak ten požadavek toho vlastně syna, když pomineme takovou tu mravní záležitost, tak je ani nevymahatelný právně. Ale zajímavé je, že otec se rozhodl, že vyjde synovi vstříc a říká mu, vezmi, co by ti stejně jednou spadlo do klína a ukaž, jak budeš hospodařit. Ukaž, co umíš. Ale mladší syn nemá v plánu zvelebovat rodové dědictví. Místo zvelebování udělá ze svého otce, nebo na svého otce a na svého bratra vlastně teď už zcela jasný podraz. Obratem ruky všechno to dostal, zpeněžil a hodlal se užívat. A proto jsem četl na začátku ten příběh, že byl tady člověk, který byl ochoten položit život, i když to asi neplánoval,
ale položil život za rodové dědictví, za půdu, kterou zdědil po otcích, a tady nějaký fracek prostě dostane obrovský majetek a rozhodl se pro podraz, všechno prodal, zpeněžil, v podstatě pravděpodobně pod cenu, protože když chcete hned všechno prodat, tak je to pro toho kupujícího výhodný. Otcovský dům ho zajímá jenom potud, pokud se dá proměnit na peníze. O nějakou duchovní kontinuitu vůbec nemá zájem. On se vlastně celou dobu snaží naopak jednou provždy osvobodit. Sní o tom, že odejde do daleké země a tam bude žít podle svých představ. Dneska byste si řekli, teď přeci každý má právo na to žít si podle svých představ. Pokud jsou k dispozici prostředky na zhromážděný kapitál, tak se žije dobře. V anonymitě, v cizí zemi, člověk si troufá udělat věci, které by doma neudělal, za které by se doma možná styděl. A mladší syn si s penězi ani s tou anonymitou nedělá vůbec žádný problém. Evangelista o tom mluví tak trochu decentně a říká, že něco tam naznačuje o rozmařilém životě. Ale jeho starší bratr si takové servítky nebere a v příhodné chvíli řekne svému otci zcela natvrdo. S děvkami prohýřil svůj majetek. Celé tvé jmění prohýřil takovýmto způsobem. A tak asi jednou na to musel dojít, protože kapitál, který se nedoplňuje a pouze se čerpá, tak jednou dojde. A tak to se stalo i tomu mladšímu synovi. Kapitál došel, peníze nebyly, spolu s penězi zmizeli i jeho přátelé, nebo možná spíš ti, kteří si tak říkali, anebo se za ně vydávali. A anonymita ciziny a to, že neměl teď nikoho, že neměl vztahy, tak najednou ukázalo to vše odvrácenou tvář. Z tebe nic nekouká, tak si jdi, kam chceš. Mohl si dělat, co chtěl. Pořád to platilo. Ale mladík nejde. Mladík se propadá stále hloubš. Z člověka velkého světa se přes noc stává pasák vepřů. A ocitá se úplně na skutečném dně. A nejen možná tom sociálním, že byl bez prostředku, ale i z toho lidského úhlu pohledu. Myslel si, že když odejde z domu, když se vymaní z těch pravidel, z těch řádů v tom jeho otcovském domě, takže mu bude líp. Že celý svět mu padne k nohám. A zpočátku to tak vypadalo, možná, že se mu to tak zdálo, že to opravdu byla pravda. Že to svět se chystá udělat. Ale místo toho mu pak dal kopanec. Ze společnosti zlaté mládeže se dostal mezi vepře. A i ti vepři měli pro toho pána větší cenu než on sám. Problémy, do kterých se mladík dostal a do kterých zapadl, ho nutí přemýšlet a začíná konečně porovnávat. Jak to fungovalo doma? Co to bylo za zásady? A jaké zásady
fungují tady v té cizině? Jaké to má důsledky pro život? Kdysi byl možná alergický na to, že mu otec domlouval, že mu vysvětloval, že mu něco říkal. A teď touží po tom, aby na něj někdo promluvil. Nemá nikoho. Někdejší rebel dochází k jednoznačnému závěru. Doma je to lepší než v cizině. Uvědomuje si, že duchovní klima, které bylo doma, které vnímal tehdy jako něco, co ho omezovalo, co ho svíralo, co mu neumožňovalo se svobodně projevovat a dýchat, tak zjistil, že to byl úžasný prostor, aby se cítil bezpečně. Obklopen stádem prasat dochází k závěru, že žít v dobrém řádu domova je lepší, než nespoutaně létat. A tak z toho vyplývá jenom jediné. A on na to přišel, je moudré, abych se vrátil domů. I když tam už asi nebudu mít právo jako syn, ale i ti dělníci se tam mají lépe, než já tady. A vůbec mu nevadí, že bude nádeníkem, protože najednou v tom prostředí, v kterém je, mu domov vzplývá s rájem. Jeho obraz ráje už se tak ponížil, že to, co mu vadilo kdysi, tak najednou mu tak připadá. A znovu tak odhaluje, co vyspíval už stovky let před ním starozákonní žalmista. A říká, raději chci stát před prahem domu svého Boha, než prodlévat ve stanech své volnosti. A tak, bratři a sestry, možná podle toho příběhu dostat se na dno je v mnoha případech jediný způsob, jak se probrat z omámení sebou samým. Jak znovu začat přemýšlet a porovnávat, co mám teď a co jsem měl tehdy. Možná mě to vede k tomu, abych se znovu vrátil střízlivý do života a viděl skutečnosti, jaké jsou. Jenomže, když za sebou prásknete dveřmi a zavřete je a dáte jasně najevo, že s tím nechcete mít nic společného, že vy jste na tom daleko líp a že máte jasnější představy o životě, vracet se do těchto dveří, bratři a sestry, není jednoduché. V tom příběhu je obrovské evangelium a vy ho dobře znáte, protože se na něj káže už spousty let. Co mně je hodně sympatické a co já vidím v tom příběhu jako nejsilnější, že ten otec to svému synovi vůbec nekomplikuje. Neříká, víš co, já si vezmu čas na rozmyšlenou a musím si to vlastně ve své mysli vlastně nějak uspořádat, jestli to je v pořádku, jestli to bude výchovný, že tě vezmu, jestli náhodou nepotřebuješ ještě nějakou lekci, jestli tě nemusí život ještě dál nějakým způsobem vychovávat. Také mu neřekne, víš co, pojď vezmeme si kalkulačku a spočítáme si, co všechno si dostal, co si prohyřil, kolik mi to stálo peněz, jak dlouho mi to budeš splácet. To jsou legitimní úvahy. Otec, jakmile ho zahlédl, běží k němu, obejme ho a políbí. A najednou ta reakce toho syna je nesmírně zralá. Jeho syn mu říká, a určitě si to připravoval celou cestu, když šel domů, co tomu tatínkovi asi řekne, až přijde.
Co to bylo za omluvu, kterou tam říká? Otče, zhřešil jsem proti nebi i vůči tobě. A nejsem už hoden nazývat se tvým synem. A tady je zajímavá ta reakce tatínka, který odhalí synovi, co si předtím vůbec, ale vůbec neuvědomoval. Totiž, že v otcovském domě tam neplatila jenom pravidla a kázeň, ale že nad vším tím bylo milosrdenství. Jak jen mohl být celá léta tak slepý? Lidská troska, která se vracela domů z toho nejproblematičtějšího prostředí, dostane nejlepší oděv, na ruku prsten, boty na nohy. A tak jedná Bůh. Neklade si podmínky, neradí se s právníky, nedává člověku zkušební lhůtu. Pro něj je hříšník mrtev a když činí pokání, tak zase žije. V podobenství přikáže otec na oslavu, nebo když to převedeme do toho duchovního slengu, tak na vzkříšení svého ztraceného syna zabít vykrmené tele a uspořádá hostinu. A tak, bratři a sestry, vzkříšení je důvodem k oslavě. Jenomže tam, kde to všechno dobře klapalo, najednou vznikne problém. Když se o velkolepém přivítání svého nezdárného bratra dozvídá starší syn, jakou to v něm vzbudilo emoci? Co tam čteme o tom, co cítil? Rozhněval se. To, co mu mělo přinést radost, tak budí úplně opačnou emoci. Rozhněval se a cítí se být hostinou, kterou koná jeho otec na počest syna, který žil, jak žil, tak se cítí ponížen. Chcete jít někam, kde vás to ponížuje? A tak se odmítl zúčastnit takové hostiny. Ale otec měl rád oba syny. A tak jde za tím druhým a přemlouvá ho a říká mu, mleten syn, ale já tam nemůžu jít, protože já už ti sloužím tolik let a mě jsi nikdy nedal ani kůzle, abych se mohl poveselit se svými přáteli. Bratři a sestry, kdo ví, co je to zodpovědnost a dřina? Ten hořkost toho staršího bratra dobře chápe. Protože v tom příběhu otec svým synům neměří stejně. Nemá stejnou míru, vůbec není spravedlivý. Nejedná podle zákona. V podstatě, kdyby jednal podle zákona, tak by to byla smrt pro oba syny. Nepočítá výhodu toho svého jednání. Nepočíná si spravedlivě, ale chová se milosrdně. Ježíš vypráví tohleto podobenství, aby nám na něm ukázal, jak Bůh jedná s lidmi. Ve chvíli, kdy hrozí, že by nám jeho spravedlnost zlomila vaz, stálo by nás to život. Přestává být spravedlivým a stává se milostivým. Pokud o sobě máme dojem, že jsme spravedliví, tak to, co se odehrává z té boží strany, nás nesmírně naštve. Jaká je to spravedlnost, když já se snažím a ten vedle si tak proplouvá tím životem, pak se na kříži řekne, Ježíši, vzpomeň si na mě. A Ježíš mu řekne, tak jo, budeš v mém království.
Můžeme tady mluvit o spravedlnosti? Ano, pokud si uvědomíme, že v každém z nás dříme jakási vzpoura, že si každý z nás chce někdy vyzkoušet tu svou vlastní cestu a chce se odpojit od toho, co nás nějakým způsobem v životě vychovává. A tak taky každému z nás hrozí, že skončíme mezi prasaty. Taky každému z nás je milost jedinou šancí. Jedinou šancí, která nám umožní vrátit se do života. Když budeme teď porovnávat ty dva bratry, tak vůbec není snadné přivést k jednomu hodovnímu stolu tak odlišné lidi. Je zajímavé, že tomu otci ale záleží na tom, aby tam byli oba. Aby u něho seděli oba. A čím více se snaží, vysvětluje, domlouvá, doprošuje se, tím zarputilej se ovšem starší syn. Situuje do role ukřivděného, spravedlivého. Dokonce svého bratra přestává nazývat bratrem a mluví o něm jako o otcovu synu. A tak, bratře, sestry, averze nezná bratra. Ve chvíli, kdy z toho pracovitého a korektního mladíka tryskají ty nejsírovější obžaloby, ho však otec osloví tak něžně, jak neoslovil po návratu ani svého syna, toho mladšího, a řekne mu: synku, moje dítě. Jeho starší syn nemá nabít dojmu, že ho otec hází kvůli mladšímu přes palbu. A otec k němu mluví dál: vždyť ty jsi stále se mnou a všechno, co mám, je tvé. Opravdu se cítíš být probíhající oslavou tolik ošizen? Opravdu máš dojem, že přijdeš zkrátka? Ale vždyť já chci, aby ses i ty veselil. Se mnou, se svými přáteli, se svým bratrem, všichni přece máme, proč se veselit a radovat, protože tvůj bratr byl mrtev a zase žije. Ztratil se a je nalezen. Já jsem rád, že to podobenství vypráví Ježíš, protože z úst jiných by to tak působilo trochu lacině. Protože když ten, který byl způsobem bytí roven Bohu a přece na své rovnosti nelpěl, tak od něho to zní úplně jinak. Tak seriózně. Něco, co vlastně sám prožívá. Co zde Ježíš říká, to totiž v životě dělá. Smířit mladšího se starším dokáže jedině Pán Bůh. A ten se zjevuje v osobě toho, který to podobenství vypráví. V něm vychází vstříc mladšímu, ale i staršímu. On je má totiž oba dva stejně rád. Navzdory tomu, že první jeho lásku zneužívá a druhý na ní odpovídá vzdorem. A tak to podobenství, které jsme zaslechli, má otevřený závěr. My nevíme, jestli nakonec jedli to vykrmené tele všichni, nebo na hostině starší bratr chyběl, protože závěr tohoto příběhu se pořád píše. A dopisujeme ho my sami, kteří se v té celoživotní dřině vracíme z pole a váháme, zda si sednout k prostřednému stolu s těmi, kteří to neprožili úplně dobře z našeho pohledu, kteří se tak jakoby znečistili u těch prasat.
Moc se nám do toho nechce, bratře a sestry. Ale věřte mi, že když odmítneme jejich společnost, tak si vůbec nepolepšíme. Budeme sedět u prázdného stolu a společnost nám budou dělat naštvaní farizové a zákonníci. Amen.